Nejsem hrozná. Takže ahoj, já vás dnes vítám tady u nás v improvizovaném studiu se speciálním hostem Eliškou. Ahoj, já bych vás chtěla přivítat u dnešního videa. A jak jste se asi mohli všimnout, dnešní video nebude úplně obvyklý. Je to totiž takovej trošku jako podzimní speciál, bych si dovolila říct. Nikdy v životě by mě upřímně nenapadlo, že já budu něco takového točit, ale točím. A i proto tady mám dnes speciálního hosta. Ahoj. Tím hostem je Eda. Ti, kteří mě sledujete na Instagramu, ho asi znáte, a ti, kteří ho neznáte, tak Eda je můj partner, spolubydlící, kamarád a všechno ostatní. A my tady dneska spolu budeme vyřezávat dýně. Já jsem to upřímně nedělala extrémně dlouho. Nevím, kdy ty si naposledy vyřezával dýně. To už taky bude. Kolik? Třeba 5. Tak já deal teda. Já jsem dýně naposledy vyřezávala jako malý dítě. My tady k tomu máme udělaný moje oblíbený chai latte. Máme tady mísu, do který budeme házet bordel. Původně jsem chtěla vyřezat jenom takovej jakoby obličej. Pak jsem si řekla, že bych chtěla vyřezat něco zajímavějšího než obličej. Ach, původně jsem chtěla vyřezávat jakoby lišku. Že by tady prostě byla liška. A pak jsem zjistila, že to asi bude víc těžký a že to asi nezvládnu, že takový vyřezávací skills asi nemám, takže udělám takový ten úplně jakoby basic obličej. Možná tam udělám třeba hvězdičku. Co budeš vyřezávat ty, nám řekni. Já. Neví, nepromyslel si to. Ví, že budeme natáčet asi měsíc, ale nevymyslel, co bude vyřezávat. Přesně. Asi to taky bude nějaký takovej obličej. Přemýšlel jsem, že bych využil tady tuhle tu takovou zvrásněnou stranu, by to mohlo být třeba evokovat jako popálený obličej. Máme tady spoustu krásných nožů, který nebudu moc asi ukazovat, protože nevím, co by na to řekl YouTube. Dnešní video nebude jenom o vyřezávání dýní, ale vy jste mi taky na mém Instagramu mohli pokládat otázky, kterými tady dneska ve videu budeme zodpovídat, takže se na to za chvíli vrhneme. Eda ty otázky ještě neviděl. Koukni na to, Makoušek už nás nemohl poslouchat. Já jsem mu ani trochu nedívil. Takže já mám předkresleno. Tada! Říkala jsem si, že nakonec neudělám úplně jakoby basic obličej, protože někomu to tady přišlo až moc basic. Nevím, o čem to mluvíš. Takže jsem ho trošku vylepšila a já jdu taky vyřezávat. Fuuuuj! A já mu vyndávám mozek. Cukro. To je těžký docela. Já jsem těžký. Zapomněla, jak je to náročný. Nechápu, jak jsem to jako dítě zvládala. Jak už jsem říkala v tomhle videu, aby tady nebylo jenom ticho, budeme tady ve videu zodpovídat otázky, které jste mi psali na Instagram. Eda ty otázky ještě neslyšel, takže jeho odpovědi budou... Jaký je to slovo? Freestyle. Ne. Autentický. První otázka. Co máte oba vystudováno? Já jsem na tuhle otázku, co se týče mě, odpověděla v mém předchozím videu. Já mám vystudovanou přední uměleckou školu Zámeček, která je v Plzni. Kdyby vás to zajímalo, tak to video vám nalinkuju dolů do popisku videa, nebo se objeví někde tady. Edo, co ty máš vystudováno? Tak já mám vystudovaný gympl a momentálně v tuhle chvíli studuju všeobecné lékařství. Medicínu. Co to znamená? Bude z tebe doktor, víš? Možná. Když to dostudu. Jaký možná? Já s tím počítám, že z tebe bude doktor. Edo by se totiž rád ubíral cestou psychiatrie. Takže studuju medicínu. No, a mně se bude psychiatr hodit. To už možná i hodí. Už to mám křivě. Ne, mě to řeže úplně jinudy. Cukro. Takhle nějak si představuju výlí z vonkohry. Akorát to necinká. Ale věřím tomu, že výly by to slyšeli. No, než to tady vyhdlabu, tak ti položím druhou otázku. A otázka zní, jak se žije s umělkyní? A jak se žije v bytě, kde se maluje olejem a smrdí tam terpentín? Já možná odpovím první na tu druhou část. A to, že
Mně to vlastně vůbec nevadí. Já mám docela taky rád jako vůně terpentínu, ole, ředidla. Čekám, kdy přijde to ale. Ale? Je to tady. Je to tady. Na život s umělcem, co bych třeba trošku vytknul, je, že se nám kolikrát všude válejí barvy. Ale v mém prostoru. No dobře, v mém prostoru. Hele. Tak tady už můžete vidět, jaký mám hezký očičko. A jak z něj jako vylez červ. Já jsem podle tebe červ? No a když by se měl ohodnotit život s umělcem od 1 do 10? 12,5 zlato. Kecáš. Já si život s tebou užívám. Dobře. Čekala jsem, že to bude dramatický teď. No. Že řekneš třeba 6. A tu nejlepší otázku, mimochodem, schovávám nakonec. Je rozdělená na vícero částí. Kolik vám je let? Co Eda dělá za práci / studuje? To už jsme asi tak nějak jakoby odpověděli. Mm-hmm. A jak jste se poznali? Příběh našeho seznámení je vtipnej, nebo minimálně překvapující. Strašně moc lidí, když jim řeknu, jak jsme se my dva poznali, tak jsou hodně překvapený. My jsme to taky nečekali. My jsme to taky nečekali, že se takhle seznámíme. A upřímně spoustu lidí mi vždycky říká, WTF, cože, tak byste se neseznámili. A já, jo. Takže, kolik nám je let? Oběma nám je 24. A já jsem starší o 3 měsíce. A je čas se vrhnout na tu nejzajímavější otázku. A to je, jak jsme se seznámili. Jakoby pojďme říct asi to nejlepší z toho seznámení. A to je velmi překvapivá informace, kde jsme se seznámili. Protože jakoby, jak jsme se mohli seznámit, když jsme oba dva byli doma. U našich rodičů. Byl covid. A byl covid. Seznámili jsme se před 3 rokama. Že jo? Třema a půl. No prostě jsme se seznámili v pandemii. A kde jinde se seznámíte v pandemii, než na Tinderu? Já bych to upřímně nikdy v životě nečekala. A byla jsem taková, že jsem jakoby hodně randila a vlastně už mě to jako nebavilo a přemýšlela jsem nad tím, že si Tinder smažu. Byla jsem tehdy taková, že si vlastně chci dát jakoby pauzu od nějakých vztahů a od randění a od všeho, takže jsem byla už jakoby hodně připravená na to, že si ten Tinder odinstaluju, ale měla jsem tam takovej jakoby match. Říkala jsem si, že vlastně jako, tyjo, chci si ten Tinder odinstalovat, ale tenhle kluk mě zajímá. A nevím, jestli mu mám napsat, protože on mi nenapsal. Jakoby přemýšlela jsem, co mám dělat. A moje kamarádka mi tehdy řekla, hele, Tinder si můžeš vždycky potom odstranit, ale pokud tě ten kluk zajímá, tak mu napiš. Upřímně já, když jsem Edovi psala tu první zprávu, tak jsem mu psala opravdu jakoby s tím, že si budeme 14 dní psát a možná se jednou uvidíme a pak to vyšumí a pak už o něm nikdy v životě neuslyším, nikdy v životě už ho neuvidím. A o 3 roky později spolu bydlíme, máme psa a dobrý. Tak já skočím pro novou čepel. Právě jsem zlomila skalpel. Tak se hlavně neřízně, neskočím to na učepel hnedka. Každopádně jsem chtěla říct, že bych tímhle chtěla vyjádřit podporu všem holkám i klukům, který jsou teď třeba z nějakého jakýhokoliv důvodu smutný, nešťastný a mají pocit, že ideální partner nebo partner, se kterým budete spokojený, neexistuje a já nevím co. Já jsem v té době byla taky hodně smutná z toho, jak jsem viděla, že některý lidi jednají. Nezoufejte, ono to přijde, jenom to musí přijít ve správný čas a přijde to v moment, kdy to budete nejmíň čekat a v moment, kdy to možná budete i nejmíň chtít, ale přijde to. Prostě v momentě, kdy budete si říkat, jakože hele, chci to udělat, ale vlastně to jako neudělám, protože něco, udělejte to. Máte moji plnou podporu pro to, abyste využili jakýkoliv příležitosti. Takže, já tady dám na stranu mísu s bordelem a ukážeme vám naše sexy výtvory. Docela se nám to povedlo. Já se taky myslím. Jakože hustý. 3,
2, 1, teď. Myslím si, že je docela dobrý, jakože ty zuby se mi líbí. Ty zuby jsou cool, to byl dobrý nápad. Jsem rád. A tady to taky jako by nedopadlo úplně dobře. No. Je to takovej jako... Nedopadlo to taky úplně dobře? Jo. Nedopadlo to úplně špatně. My to teď jdeme zapálit, takže já vám ještě potom ukážu, jak to bude vypadat zapálený. Ale myslím si, že dobrý teda. Mm. Jakože jsme frajery. Brá práce. No, tak jo, tohle bude pro tohle video všechno, já už to tady nebudu protahovat. Napište nám schválně do komentářů, které dýně se vám líbí víc, jestli ta moje, nebo ta Edovo. Děkuju vám, že jste se koukali, všechny důležité odkazy najdete dole v popisku videa. Znovu připomínám, že už jsem spustila moje Hero Hero. Děkuju Edovi za to, že to tady se mnou vydržel, tuhle moji šikanu. A já se na vás budu těšit zase příště. Dejte tomuhle videu like v případě, že se vám líbilo. Přihlašte si prosím odběr na mém kanále, moc mi to pomůže, moc mě to podpoří a budu se na vás těšit zase příště, takže zatím ahoj! Mějte se.